Zdravíčko, v minulém díle jsem si vyráběl mech, abych si ho mohl dát na Tinkers Construct předměty, což jsem již učinil, všude je auto repair, tady všude taky. A co se dělo ještě mezi tím, kromě toho teda, že jsem si vyrobil toho mechu víc, dal jsem si ho na všechno, tak jsem si tady vyrobil exkavátor, který je vlastně lopata, která kope 3x3 a tady jsem vykopal, tady byl vlastně takový schod, tak to celé je pryč. Na křídla jsem si dal feather fall, což jsem řešil minule a neměl jsem na to ty peříčka od slepic. Takže teď mám feather fall, což znamená, že můžu skočit z libovolné výšky a budu padat pomalinku. Ono to brzdí pád. Teď to tu zrovna není rychle kde předvést. Uvidíme časem. Pak jsem to trošku osvětloval a byl jsem těžit a nazbíral jsem si spoustu surovin. Protože dnešní video bude těžké. Moc se asi nezasmějete, ale pokud vydržíte, tak se snad poučíte, protože budu hodně moc stavět. A toto video nechtělo být natočeno. Branilo se zuby nechty. Já jsem si nejprve tu konstrukci, kterou budem dneska stavět, někde jinde zkoušel, všecko fungovalo. Pak přešel asi týden, než jsem se dostal k natáčení videa. Mezitím jsem zupgradoval některé módy. A ejhle, ono to přestalo fungovat, takže jsem natáčel video, jak tady se trápím a zkoumám, proč mi to nefunguje a vůbec. A takže nakonec jsem jako nějak, musel jsem to modifikovat za jízdy, tu konstrukci a udělali trošku jinak, než jsem původně myslel a tak dále. Nakonec jsem se to video prohlídl, přestříhal jsem ho, chvilku jsem se s ním trápil a nakonec jsem konstatoval, že to teda celé natočím znovu. Obnovil jsem z zálohy svět zpátky do původního stavu. A vyzkoumal jsem to znova, zjistil jsem, že v nové verzi módu se musí, kostka už se chová jinak a musí se nakonfigurovat speciálně, aby se chovala tak, jak jsem si myslel, že se chovat má. Takže teď už snad, teda, běda, to bude fungovat tak, jak chci a jak čekám. Takže co se bude dnes stavět? Konečně se chci podívat na nějaký zdroj energie, postavit si zdroj energie, to znamená nějaký generátor a udělám to takovou klasickým, neklasickým způsobem. Klasickým způsobem v tom, že budu stavět takový ten systém, kdy se pěstují stromy, dřevo se pak spaluje na dřevěné uhlí a dřevěným uhlím se topí v nějakém generátoru, který vyrábí elektřinu, která zpětně pohání celý ten systém na to pěstování stromu. Nazdar ovce. Ale netradiční to bude v tom, že to postavím z docela takových méně používaných módů, takže se možná aspoň někteří můžou přiučit, co dělají některé méně známé módy. Tak. Takže začneme Progressive Automatization. Mod, který přidává takové ty kostky typu pěstuje to rostliny, pěstuje to stromy, zvířata myslím a takové ty prostě automatické něco, jako je třeba tady ta bedna, která pěstuje obilí sama. Tak takové automatické sklízecí věci. Které ovšem nepotřebují elektřinu, ale běží na uhlí a jsou, vyrábí se z poměrně laciných materiálů, takže jsou vhodné zase do začátku hry, ještě než má člověk rozvinutou technologii. Já si budu chtít vyrobit, já jsem si tu teďka naházel všechny suroviny, na které jsem si vzpomněl, že by asi se toho, že co si vybavuju z toho prvního videa, že jsem potřeboval. Takže zkusíme vlézt sem a to se jmenuje Chopper. Takže si postavíme chopper z Progressive Automation. Automation. Dobře. Vždycky existují, když si dáme Progressive, tak tady jsou vidět ty kostky, je tu například Miner, Chopper, Planter, jo, generátor, je tu Crafter, Killer a takovéhle všelijaké věci. A vždycky jsou ve čtyřech verzích dřevěná,
stounová, železná, diamantová, s tím, že se to dělá vždycky postupně. Když se vyrobí dřevěný miner, tak když se pak obloží kamením, bude z něho kamenný miner, když se ten kamenný obloží železem, bude z něho železný a když se železný obloží diamantem, bude z něho diamantový. Většina těch strojů do sebe potřebuje, musíte do něj vložit nějaký nástroj, ne tady ten na vykraftění, ale ještě potom dovnitř do té kostky. A to, jaký je, jaký level má, jestli je dřevěný, kamenný a tak dále, rozhoduje o tom, jaký nejvyšší nástroj se tam dá vložit. Takže do dřevěného se dá vložit pouze dřevěný, do kamenného dřevěný i kamenný, až do diamantového se dá vložit, že jo, dřevěný, kamenný, železný i diamantový nástroj. Tím pádem tam pak déle vydrží a rychleji pracuje, takže to má tyhle výhody. Ale díky tomu, že se to dá upgradeovat vlastně tím, že se to obkládá dalšími těmi, tak já si nemusím vyrábět hned nějaký vysoký, zkusím si vyrobit ten dřevěný a když budu potřebovat, tak ho pak upgradenout. Takže dřevěný chopper vyroben. Vezmu si ještě nějaké tady to jednodušší uhlí a zkusíme čopra, budu potřebovat saplingy, ze kterých to bude pěstovat, vezmeme si ouky dubové a budu potřebovat protože je dřevěný ten čopr, tak budu potřebovat dřevěný sekírku. Vyrobíme si jich aspoň pro začátek 3. Tak a jdu to zkusit umístit někam příslušně, řekněme, že bych to dal. Jinak tady někde, teď asi tu vyskočím, vylezu, aby to bylo vidět a mám v plánu, zhruba tady, jak ukazuju, bude nějaký okraj mého prvního domu, který si tu chci postavit, jo, zhruba někde plus minus počítám tahle oblast. Takže za barákem si nechám pěstovat stromy, řekněme někde třeba tady, kde ho máme, tady je. Takže teď tu mám ten chopper, když do něho vlezu, on potřebuje nástroj, potřebuje palivo a potřebuje saplingy, šup. Už pěstuje, ale má range 1, má rozsah 1, pěstuje jeden jediný strom. Když chci, aby pěstoval víc stromů, musím do něj dát upgradey. Každý jeden upgrade je o jeden strom víc, o jednu pozici. Upgradey se dávají potom tady. Takže si musím vyrobit pro dřevěný chopper, potřebuji dřevěné upgradey. Dřevěný upgrade je tady ten, jinak zase je tam stejný princip, existují dřevěné, kamenné až po diamantové a vždycky dřevěný, když se obloží kamení, vznikne kamenný, kamenný, když se obloží železem, vznikne železný a podle toho, jak vysoký level, jestli to je dřevěný nebo železný, ta kostka, tak potřebujete příslušný upgrade na železný, se musí upgradeovat železným a tak dále. Takže já budu chtít dřevěný a budu chtít kolik, jeden, řekněme 8, asi 10 si jich uděláme. Vyrábí se, už ho nemám, ukáže mi tady, neukáže. Vyrábí se poměrně, je to redstone obložený dřevem, akorát není to zase nijak extra drahé. Tak, takže teď tady navalím upgradey dovnitř. 5 upgradeů, aha, chtěl jsem jich 10, ono jich asi tolik nevyrobí. Takže tak, teď pěstuje 6 stromů. A co mi došlo? Došlo mi asi dřevo, že? Na ty upgradey. Tak já ještě, no to zatím není podstatné. Teď bych mohl, co uděláme? Už potřeboval na to pěstování, spotřeboval 2 ty palety. Spálil jenom na to vysazení těch stromů. Takže tady budu pěstovat stromy. Tak, to by šlo. Teď se potřebuji podkopat dolů, protože celá strojovna bude muset být umístěna pokud možno pod tím, protože všude kolem té kostky jsou ty pěstovací plochy, takže každé místo, které tu zaberu nahoře, tak si ubírám jeden stromek, takže se budu snažit co nejvíc to kopat někde pod zemí a udělám si tady, abych věděl, až se k tomu prokopu, no já můžu vlastně začít kopat tady klidně, ještě níž to budu chtít, tak abych měl představu, tady to zase zavřu, abych tu mohl
pěstovat, dám si tu torčku, tak jo, tady je teď nade mnou ten pěstební systém a já si tady vykopu kousek bokem, tak řekněme takto. A kromě toho, že tady na uhlí, to umět i na elektřinu, když se tomu dá chytrá věc, a to je tady ten prstenec RF Engine, vyrábí se ze zlata, stonu a ironu, a když se vloží místo toho, místo té fuel peletky, tak už to nežere uhlí, ale je to schopné z okolní kostky, pokud je v okolní kostce elektřina, energie, tak se to, tak to bere energii. Je to podle mě lepší, protože takhle to vždycky spálí minimálně jednu peletku, nedá se spálit půl pelety. Takže na každou sebe menší kravinu na vysazení jednoho stromu to zbytečně spálí celou jednu peletu. Takhle si to vezme elektřiny, jo, tolik, kolik potřebuje a ne vždycky celý kus, ale ten přesný kus. Takže si vyrobím teď ten RF engine a zapojíme k tomu nějakou elektřinu. Tady ho máme, RF engine jest a ještě si budu chtít výborně, dokonce mi to hned nabízí baterku, což já chci, Basic Capacitor Banks Ender IO, vejde se do ní 1 000 000 RF, tu chci. A co to jsou ještě zajímavé věci. A taky budu chtít trubky Kinetic Pipe, ale to mi nevyrobí, protože jsem si nevzal sklo, sklo je tady, jo. Protože to budu chtít tu elektřinu k tomu nějak napojit. Dřevo mám a kobl mám, tak teď by mi mohl nabídnout Kinesis Pipey, co? Jo. Budu potřebovat jednu dřevěnou a jednu víc než 80 RF nepotřebuju. Takže bych si, anebo pro jistotu si dát s tou novou, která má, ale 80 bude stačit. Takže si vyrobím Cobblestone Kinesis jednu, aha, on k tomu vyrobí ten transport, jasně, protože z nich to vyrábí. Takže jednu cobblestoneovou a jednu dřevěnou, abych to mohl napojit. Golden, ironstone, wooden, tady je. Takže jednu woodnovou, no, už se mi plní repertoár. Vypneme si zvuk, teda, vypneme si déšť, vypnu si déšť, tak. Tady to zatím teda pěstí, čeká to, až vyroste nějaký strom. Já tady teď napojím ty pipy, kterými se rozvádí elektřina, na samotné zařízení cobblestoneovou, po jednu níž dáme tu dřevěnou jako vstupní a bude to napájené z té, tady z kapacitoru, který je momentálně prázdný. Tak. Já bych to, tu drobátko rozšířil, se mi zdá. Tak. Se tu dá trochu hýbat. Někde, whatever. Dáme to do rohu zatím tady a tady třeba tak. Takže tady teď máme systém napájecí a teďka. Teď mám teoreticky pěstovací systém, zatím jsem tam ten prstýnek ani já tady dám, nedám, že? Kde dám třeba tady, bude to stačit, nebude, dáme tak, se mi tu nespawnujou. Takže teď máme, jo, ještě si skočím teda demonstrovat, jak to funguje, vezmu si nějaký bone meal, zkusíme pohnojit stromísko, ať tak, a je tu dub, docela vyrostl dokonce ten, taková ta škaredá verze, oni rostou, protože jsou vedle sebe asi. Proto i duby, protože takhle je hodně dřeva z toho. Kdyby to byly břízy, tak ty rostou vzorně, každá jenom 5 kostek vysoká, tak schválně dub a už tady je vidět, tak jednak podíváme se dovnitř, tady se objevují věci, pálí to teda ty pelety,
bývá to 56 59, ubývá durability, jo, z Wooden Exu, a tady teda jsou ty sklizené věci, jabka a dřevo, teď momentálně ještě osekává listí pravděpodobně. Samotné osekávání listí nepoškozuje tu sekírku, ale sekání dřeva poškozuje. No, a já to budu ctít celé, ještě to má tu nevýhodu, že některé ty saplingy padají mimo, ony nezachytí, takže tu kolem se pak válí saplingy, ale stejně zachytí víc, než spotřebuje, takže ten nekonečný cyklus pěstování se nepřeruší, jo, samo se to zásobuje saplingama. Už je jenom 61, 62, jo, přibývají. No a teďka jde o to, že já chci automatizovaně z toho ty věci dostávat, vytahovat a pracovat s nima. Jenomže tahle kostka je strašně složitá, ona má 1, 2, 3, 4, 5, minimálně 5 různých inventářů uvnitř sebe. A když to chci vytahovat trubkou, tak samozřejmě nechci vytahovat sekírku z toho nebo palivo, chci z toho vytahovat to, co to natěžilo. Což není tak jednoduché pouhou trubkou, takže jsem různě laboroval a experimentoval, až jsem dospěl k následujícímu řešení. Použiju Refined Relocation, další mod, který se soustředuje na třídění v podstatě. Jsou to různé chytré trubky a chytré bedny, které si všelijak mezi sebou komunikují a umí si posílat věci podle různých nastavení. Takže já si zase ještě vyrobím si bednu, nemám tady tu klasickou zvětšovací, takže a on mi, myslím, tady nevyrábí. Takže to se dělá, že se bedna obloží, aha, já mám beden už docela dost, bedna se obloží cobblestonem, jak si pamatuju, jo, a vyrobím si, jo, jedna bude stačit, takže tu adjustable čestku. A když se zatím zbavím, ať mám trošku místo zase, co ještě bych, no moc tady toho zatím vyhazovat nemůžu, a i ty saplingy už nebudu potřebovat. Tak, teď se nachodím docela, on tu furt ještě sklízí, protože má sekírku, takže to trvá. Tak, takže já tady dám vedle pomocnou, tak, tady dám bednu. Tím jsem ovšem zabral jedno pěstební místo, které když upgradenu, tak zbytečně, protože tady na ten upgrade vlastně nebude využitý. Tady by se mohlo pěstovat, ale nemůže, protože tu bude bedna. Takže jak jsem říkal, co nejmenší půdorys se to budu snažit zachovat. Ještě to má dost dřeva, už to spadlo skoro celý stek těch oných, víte čeho. A teď přijde, zase poběžím zpátky, teď přijde teda Refined Relocation. Základní trubka z Refined Relocation se jmenuje Relokátor. Mám na to věci. Myslím, že sklo a železo. Ještě můžeme tady. Jo, tohleto. Vyrábí se ze skla a železa 4 kusy. Tady mi je nabídl. 4 kusy mi stačí. Tak běžíme a já tady propojím ty dvě věci. A hle, hned to z toho vytáhlo obsah tady toho zrovna, nevytáhlo to ty věci, které vlastně vytahovat nechci, a vytáhlo to ty věci, které vytahovat chci. A teď jsou tady v bedně. A v bedně už s nima umím pracovat jednoduše, i vytahovat věci z bedny a podobně. Takže to je easy. Teď si tu ještě teda tu bednu odhalím, tak tady je ta bedna. Tady je to, tady to prostorové uspořádání si budu muset trochu promýšlet. Takže, OK. Dalším krokem, kterým ty věci budu různě přesouvat a dělat s nima věci, je Steve's Factory Manager. To je poměrně známý, oblíbený mod, který obsahuje takovou jednu chytrou kostku, která se jmenuje Inventory Manager, nebo tak nějak. Tuhletu, Machine Inventory Manager. A pak si taky vyrobím 8 Inventory Cable. Tak. A Inventory Manager je nebezpečná kostka. Kostka, která má potenciál buď vás nadchnout, a nebo vám tu hru zkazit, protože
Já třeba mám rád, když se postaví obrovské stroje, ve kterých běhají věci a můžu sledovat, jak tam v těch trubkách se přesouvají předměty a zpracovávají se, mění se a zase někam pokračují dále a taková jako velká složitá hýbací věc. To mě baví v Minecraftu. A právě Steve Factory Manager, tady ta kostka, ten Factory Manager, je programovatelná mega ultra hyper věc, která umí milion věcí zastat a hrozí, že takový obrovský stroj plný pohybujících věcí se dá zredukovat na takovouhle jednu kostku, která navenek nic nedělá. A všechno se to odehrává v ní počítačově, uvnitř, elektronicky. Takže každý si musí zvážit, nakolik mu tohle vadí, nakolik by přišel o radost ze hry, kdyby to, jo, využít to rozumně. Tahle ta kostka funguje tak, že v podstatě inventáře, které se jí dotýkají, čili má 6 stěn, tak teoreticky 6 věcí kolem, které ní postavíte, třeba 6 beden, tak ona umí podle nastaveného systému mezi těmi bednami přesouvat věci. Pracuje s inventories, čili s těmi inventářemi. No ale 6 míst kolem je dost málo, proto existují tady ten inventory cable, což je kostka, která se chová jakoby, že ji přiložíte k tomu té samotné kostce inventory managerovi a ona rozšíří ten prostor, ze kterého on ty inventáře může ovládat. Čili pak máte přístup i k inventářům, které se dotýkají toho kabelu. Takže já budu chtít pracovat s věcma, které jsou tady v té bedně. Tak já si tu dám ten kabel a tady si dám ten kabel a tady si teď rozvedu takový nějaký pás věcí, se kterýma, a teď kamkoliv přiložím něco, tak tam bude umět s tím ten manažer pracovat. Jo? Rozšířil jsem vlastně rozsah, jak se s tím dá dělat. Tak ještě tady řekněme. Tak a teď jak to uděláme? Vedle té kostky by měl být nějaký generátor, který pak bude napájet ten zdroj. Vedle generátoru bude pomocná bedna. Takže řekněme, že tady bych dal nebo můžu dát ten manažer někam nahoru, ať nezavazí. To bych mohl, tak dejme ho pro začátek sem. Teď je ten factory manager. Teď by potřeba generátor, bednu, pálící bednu, ve které se budou pálit ty věci, které vytáhnu z to dřevo vlastně. Takže generátor, pálící bednu a obyčejnou bednu teď budu potřebovat. Takže si zajdu opět to vyrobit. Co tu máme? Nemáme, dobrý. Pálící bednu udělám jednoduše, vezmu tu, co už tady mám. Tady tuhletu, ve které jsem vyráběl hladký kámen a podobně. Z ní vypadnou ty upgradey a já ty upgradey teda využiju. Tak a mám plno, tak si tady odložím ty transport pipy například. Taky to tabulkové sklo dám sem do konstrukčních věcí. A co ještě tak vyloženě, tady ty nugety bych nemusel. Tak pro začátek řekněme, jo, a taky té hlíny mám zbytečně moc. Tak, sebral jsem ty upgradey, mám tady ten elektrický, ten furnace-ový a mám adjustable chest a ještě jednu adjustable chest si teda chci vyrobit. Takhle, no, to bychom měli, jo, a ten generátor použiju třeba, on se jmenuje Furnace Generator. Mám na to věci, mám, tady je furnace a tady je potom high temperature furnace. Ten high temperature se dá udělat z toho obyčejného furnaceu zase, že se obloží nějakým železem víceméně a vznikne ten lepší, nebo high furnace. Ten obyčejný furnace generuje 40 RF a spaluje prostě nějakou rychlostí to uhlí, nebo dřevo, nebo chová se jak furnace, čili cokoliv, co jde spálit, se v něm dá použít. Ten high temperature generuje 400 RF, ale pálí to uhlí velmi rychle, jedno za druhým. Jo, je méně efektivní, ale rychlejší a jakoby výkonnější, takže záleží potom, co kdo.
takže mám dvě toty, mám fornejsku, mám to tak. Já myslím, že v zásadě už bych měl mít teď všechno, co potřebuju. Ne, nemám. Ještě si udělám, potřebuju ještě jeden upgrade pro ten Refined Relocation. Zkusíme, jestli mi ho, nenabídne mi ho. Tady ten totiž, module Extraction. Takže co mi pro něj chybí? Modul báze Irony, to bych snad měl mít. Je to upgrade? Jo, to je modul Extraction, co to jmenuje. Aha, takže spíš to bude o názvu. Takže Extra. Vidím ho, nevidím ho, co? Takže proč? A co takhle module base? Ten můžu? Jo, takže bázový modul můžu vyrobit a z něj se pak vyrábí. Já už mám málo redstoneu, aha. Dobře, takže si udělám ty a vezmu si redstoneí. Další stack, ne, přihodíme k těm 18. Tak a teď by mi ho mohl nabídnout už ten, tady ten extraction. Je tu module extraction, vyrobím si. Tak. A ještě budu potřebovat, takže ještě to se jmenuje, nějaký ten klíč tu je v Refine, právě v té nové verzi se objevil, neobjevil, jo, to není z Refiner, právě v nové verzi toho, té automatizace, the Progressive Automation se objevil klíč. To je to, proč jsem minulé video, teda, které jste neviděli, se mi to nedařilo, protože jsem neměl ten klíč, kterým se nastavují, teď nově se musí nastavit ty kostky, předtím tam žádný klíč nebyl a kostky byly nějakým způsobem nastavené sami, teď se teda musí nastavovat. Tak a o co tu jde? Jde o to, že teď mám zařízeno, že když to něco sklidí, tak automaticky tady ta věc se vyjede sem a tady se uloží do bedny. A Refined Relocation je takový docela chytrý systém, kdy tady jde o to, že tahle bedna teďka přijímá vše. Oznamuje systému, že bere všechno. Tudíž ty trubky, jakmile někde se objeví, tahle ta kostka zase naopak poskytuje obsah tady toho, tady těchto jeho 9 míst poskytuje ven. Takže ta trubka zjistí, že tady se dá vytahovat a tady zjistí, že ta bedna přijímá, tak automaticky vytáhne a pošle to do té bedny. A já tady můžu dát upgrade, tady ten modul extraction, extract item from the connected inventory. Connected inventory je ten nejbližší, čili já to dám sem a tím pádem z této bedny teď to může vytahovat věci, jo, extract upgrade. A to zase způsobí to, že automaticky, když například tady dojde axe, nebo můžeme si to ukázat, já vezmu tyhle ty axa vyndám a mělo by to snad, tak to asi ještě fungovat nebude. Dám tady saplingy a dám tady sekírky do zásoby. A kdyby to bylo dobře nastaveno, tak by to teď vytáhlo a samo je to tady doplnilo do těch míst, kam patří. Ale teď právě přijde na řadu ten klíč. Pokud teda tu automatization používáte, kam šel klíč? Nevidím ho. Ani tu nevidím. Dal jsem ho dovnitř? Umylem? Ne. Takže jsem si ho nevyrobil, on zůstal. Jsem slepý. Nejsem, není tu. OK. Ale, a co tady? Ne, tady taky nešel. Tak jsem si ho fakt nevyrobil. Podivné, já si myslím, že jo. No, vy to už víte, vy si můžete přetočit video. Takže já jsem si ho asi nevyndal, tak a co teď? Ne, ještě se rušuje. My to zrušíme, ten režim vyhledávací, tak pojď. Tak, teď už ho mám. Teď už to nezapřete. Já si ještě přepnu hotbar a dám si ho tady, aby ho měl po ruce v hotbaru. Ostatně tady budu potřebovat i tohleto budu potřebovat, tohle, to si tu všechno můžu předchystat šikovně, tak. Takže teď mám ten klíč a když s ním mávnu do prázdna s přikrčením a pravý klik, tak mod query, mod output, fuel input, normal, disable, rotate, query. Takže dám si mod query, což je mod dotazu. A v tomto modu, když kliknu na nějakou stranu, tak například upside je output.
boční side je normál. Jo, strany té kostky jsou nastaveny, takže vrch je na výstup. Tudíž vrchem já tam nedostanu ty věci, ale budu muset bokem někde, čímž přijdu o další pozici pro stromečky, protože to teda tady připojíme takto. A už jedou, dívejte. Jenomže jedou tři, dva se vrátí, protože ty se tam nevejdou a jedou saplingy. Taky jejich moc, tak se vrátí zbytek. A teď teda, jo, doplnili se saplingy, doplnila se sekírka. Takže teď díky tomuto zapojení a tady tomuto upgradeu mám tuhle bednu magicky udělanou tak, že do ní jdou všechny věci, které jsou takový přebytečné v tom čopru. A automaticky se z ní vytahují věci, které ten chopper zase potřebuje a dají se do správných míst. Tím jsem se zbavil nutnosti složitě vymýšlet, jak se dostanu k jednotlivým těm inventorářům správně, jo, posílat a tak dále věci. Takže teď mi stačí vydávat z téhle bedny to, co chci a vkládat do ní to, co chci a ono už se to automaticky samo vlastně správně uloží tady do toho pěstebního. Oného. Akorát jsem přišel o dvě místa pro pěstování, takže dva upgradey, které jsem do toho vložil vlastně zbytečně, protože ty místa jsem zabral. Tak. Takže teď tu je naplno, všecko OK. Tak, ještě si tu můžu nastavit pravý klik na tohle. Tu je, že každou půl sekundu to jakoby zkoumá a extrahuje. Always Active, nebo se dá, že to má s redstonem se ovládat, jestli to je aktivní. A tady je, že to tahá celý stack, když je příležitost. A já nechci, tak shift pravý klik ubíráme po 10 a chci, aby to jenom po jednom tam posílalo. Což uvidíme časem proč. Jinak tohle je výsledek fakt jako hodin a hodin laborování, zkoušení různých kombinací. Tam se s tím dá vyhrát. Doporučuju si to zkusit jenom tak jako omrknout ten princip a pak si to zkusit sám vymyslet, postavit po svém. Fakt jsem si užil. Tak, takže máme teď takovéto věci předchystané. Tak a teď jsem říkal, že tady bude vedle ten generátor. Dáme ho sem. Tím pádem bude napojený na ten, jo, oný. Mám nějaké uhlí u sebe, nemám, které bych do něj hned strčil. Dobře. Vedle něj bude bedna, ze které on si bude brát to uhlí vzniklé. Vedle bedny bude druhá bedna, do které dáme upgrady a ta bude pálící. Takže tam dáme energy upgrade a furnace upgrade. A tahle bedna dá se dokonce i otvírat, i když je nad ní tady ta kostka. A tahle bedna teda bude pálit ty věci. Tak a teď potřebujeme tady toho inventory manager grabovat, aby z té bedny nahoře bral dřevo, strkal ho sem do pálící bedny, z té pak vytahoval ten vzniklý charcoal, dával ho sem, odsaď ho vytahoval do generátoru a generátor už se postará, aby nabíjel tady tu baterku, baterka je napojená nahoru, takže to pojede na tu elektřinu, kterou to vyrobí. Takže to by měl být základní představa, jak jsme na tom teda s tím dřevem. Tady dřeva, už jsou 32 dřeva, to se dá. OK, takže jo, je tu ještě nějaké palivo? Jo, je tu. Takže teď jdeme programovat toho manažera. Když na něho kliknu pravým, tak je v něm takovéto velmi šílené programovací prostředí. Na pořádné vysvětlení mám v plánu někdy do budoucna točit video jenom o tomhle, protože to je prostě složité, zatím to tak jako povrchově jenom představím ten narychlo princip. Create input, vytvoříme si vstup. Vstup je, odkud se berou věci. Tady nám to nabízí inventáře, které ten manažer vidí. Zároveň tu jsou jejich souřadnice a jak daleko jsou od toho manažera, takže podle toho se teda odhadnou. Teď tu jsou tři bedny, jedna z nich je pálící, já nevím která. Takže když se na to podívám, tak ta, co je nejdál, je pálící. Případně se můžu podívat na souřadnice, že jo, 200, jak to tu máme, 290, co se mění, Z-ková. Takže tahle ta má 299 a tahle ta má 298. A 298 je ta pálící a pak je tam ta horní. Takže já to chci z té horní. Horní bude mít Y60, Y63, takže tohle je ta horní. Teď je tu, z které stěny jakoby se to vytahuje. Když napojíte trubku, že jo, na třeba na
na pec, tak podle toho, jestli z hora, z boku nebo ze zdola, tak do ní vkládáte uhlí, vytahujete věci a tak, takže, ale u bedny je to jedno, takže dáme třeba horní a aktivovat, takže z horní stěny vytahuju věci a jaké věci, a je to white list nebo black list. Já chci jenom white listované věci a chci vytahovat ten tady oak wood. Jo? Vytahuju oak wood a přidáme výstup, kam ten oak wood budu dávat, a to bude do té pálící bedny, která jsme říkali, že má 298 asi, to by měla být ona, do ní a zase kam, je to jedno, protože bedna ze všech stran je stejná, a co do ní budu dávat, nechám jenom blacklist, prázdný blacklist vlastně, což znamená cokoliv, tudíž to, co v tom inputu se vytáhne, to se tady vloží. Teď je propojím takhle a ještě je tam třeba udělat trigger, což je taková jako jak to chcete spouštět, tady ten v uvozovkách příkaz. Příkaz, který říká vezmi dřevo z tamté bedny a vlož ho do té druhé bedny. Tady je možno interval každou jednu sekundu zkontroluje tu bednu, pokud je tam dřevo, vytáhne a vloží. Takže když to teď propojím, tak ejhle, tady už se pálí jeho dřevo v čestce. Ale teď je to ten problém klasický, že totiž když to tam nechám, tak se z toho začne se pálit i ten charcoal v peci a vypálí se z něho grafitový blok pro reaktory. Takže já to teď z toho vyndám rychle, tak. A potřebuju si vyrobit další příkaz, který bude vytahovat ty hotové charcoaly a vkládat je do té vedlejší bedny. Do bedny na souřadnicích 299. OK, takže si to uděláme. Další input, který bude vytahovat, říkal jsem tady, to je ta pečící, bude, to je jedno zase odkudkoliv, a co bude vytahovat, whitelist, a bude vytahovat čarkou. Tu je, jo. Vytahuje čarkou a výstupem bude ta bedna další, Y60, 60, 63, takže do téhle bedny, co je vedle generátoru, to bude dávat. Proč ne rovnou do generátoru, to si ještě pak povíme, protože generátor se zaplní, bude plný charcoalu a pak to přestane fungovat, takže je tu jako buffer mezi sklady bedna, jo, do které se to dává, aby se toho vyšlo víc. Bedně je to jedno, zase dáme třeba down a output zase necháme blacklist prázdný, což znamená vše, čili ten charcoal tam půjde. Teď k tomu přidáme trigger, který bude zase sekundový, což on defaultně je, tak do něj ani nemusím lézt. Propojím to. Tak a teď to hlídá, jakmile se tu vyskytne charcoal, tak ho to přesune vedle. Když tam dám charcoal rovnou, blik je pryč, a když tam dám teď ty dřeva, tak jakmile hned tam vznikne charcoal, tak on ho rychle uklidí každou sekundu a dává je sem. Jo? Tím pádem zabrání tomu, aby z toho vznikl, z toho charcoalu, ten grafitový blok, protože ho rychle, než se stačí změnit na spálit dál, tak ho přesune sem. Takže tady se mi plní bedna, takže teď je třeba zase přijat další ten, který když z té bedny bere charcoaly a dává je do toho, do té cholera, do toho generátoru. Takže opět klasika input, jo, furt dokola. Input bude z téhle bedny, libovolně vytahuje charcoal. Kdyby tam byly různé věci, tak ať nevytahuje něco jiného. A dává ho do generátoru. Takže inventory z generátor, protože generátor má v sobě inventory, protože do něho se dává, je tam vlastně políčko pro palivo, takže má v sobě úložný prostor. U generátoru nevím, asi je to jedno, řekněme, že zhora to tam budeme dávat a zase můžeme nechat prázdný blacklist, protože to je dáno tím inputem. Přidáme trigger, propojíme a je to pryč a je to v generátoru, generátor jede a tady hezký kapacitor má 40 z milionu, protože z něho to jde, nejde to z něho nikam. Jo, ještě si ho, já jsem ho dal tak blbě, že on nemá ten, on má ten ukazatel blbě otočený, takže já si ještě, já ho ukopnu,
nevím, jestli se z něj, myslím, že se z něj nestratí ani ta, ne, je tam 2000 v něm. A umístím ho z této strany snad, aby byl snad lépe otočený, jo, tak teď do něj vidět. Jo, a napájí se 40 RF, které tady vyrábí ten generátor. Tady se v něm nic neukládá, protože všechno jde do toho, zatím do té baterky, která má kapacitu 1 000 000 RF. Takže teď máme výrobu, tady to je pryč, tady je to pryč, tady je teď 34 charcoalů, které se tam automaticky dostaly z toho, z téhle bedny. Ostatní věci tu zůstaly, ty se nevyndávají. Teď tu teda vyndáme to uhlí a dám tam ten, jo, jsem doplňuju saplingy, protože jich tam, jo, oni se dávají sem, oni se pokouší spalovat, že je bude používat jako palivo, nevadí, já tam dám tuhle věc, RF engine. A teď se to nabíjí ze zdola, protože k tomu vedou ty trubky. Jo, ten prstýnek, jsme říkali, že nahradí palivo a pak to jede normálně na RF. Na RF z té baterky, která je dole, teď se to nabíjí, vejde se do toho 40 000 RF, taky se dá ten prstýnek, ta RF engine, nabít někde jinde a přinést. Ona si to zapamatuje, když ji teď vyndám, jo, tak pořád je 33 000. Takže to, ono si to pamatuje. Ty saplingy dám sem, aby se případně časem doplnili, ale tady je plno. Takže teď to jede na tu elektřinu ze spoda. Už to neběží na uhlí přímo, napřímo, ale jede to na tu elektřinu. Takže teď mám pěstební systém, který seká stromy, sem dává dřevo, ten manažer to dřevo vytáhne z té bedny, vloží ho tady do pálicí bedny, kde jakmile se s něho udělá charcoal, přesune ho sem a jakmile je tady charcoal, tak ho dá do generátoru, generátor generuje, nabíjí, už je tam 38 000 RF, nabíjí kapacitor, který pak teda pěstuje dále. Takže to máme jednoduchý zdroj elektřiny, pak si tu napojím trubky už od té baterky a povedu to do mojí základny a budu mít tady zdroj elektřiny. Ještě to pak rozšířím, dám tam upgradey, aby to pěstovalo na větší ploše ty stromy, takže to půjde rychleji všechno a tak dále. No ještě jsou tam další úpravy, které si ukážeme příště. Ještě to zajistit právě, aby to detekovalo správně, že už jsou některé bedny plné a necpalo to do nich a podobně. A taky je třeba zajistit automatickou výrobu z toho dřeva, těch dřevěných sekírek, protože jakmile ta sekírka opotřebuje, tak je třeba vyměnit. Takže aby tady v té bedně vznikaly zásoba dřevěných sekírek z toho dřeva, které se natěží vlastně, aby se automaticky, jakmile ta sekírka, to už jsem ukazoval, že jakmile ta sekírka zmizí, jak se vypotřebuje celá, ještě má 27 teďka seknutí, tak si to automaticky z té bedny vezme, protože je to ten upgrade extrahovací, tak si to z té bedny, pokud tam je, tak si to tu sekírku samo vezme a doplní do té správného slotu a pokračuje to ve sklízení. Takže to ještě příště kousek si myslím, že si dáme toho ještě upravit těch programů v tom manažeru, aby to lépe, hele, tady je oný. A teď bych si zkusíme si někde ukázat, vylezu někam nahoru, tak si hodím na závěr jenom demonstrace toho Feather Falling Stinkers Constructu. Takže si třeba vyletím, jo, tu je klučišťák, někam, tady na krajíček stromu se postavím. Přepnu se zpátky na peklima a jelikož mám křídla, na kterých je Feather Fall, tak hele, klidku, pomalinku, nic se mi nestalo, skočil jsem. Čili dokud budu mít tyhle křídla, které se ještě navíc sami opravují tohle brnění, tak se mi nemůže stát, že se zabiju pádem. Může se mi stát, že se zabiju pádem do lávy, to jo, ale pádem z výšky nehrozí, protože nikdy nebudu padat tak rychle, abych si ublížil. Takže tolik dnešní nabitý díl, prudce konstrukční, výroba elektřiny. A já bych potřeboval, teoreticky by se mi hodilo zkusit, tak pojď. Enderperla nepohrnu, pokud nějakou pustíš, pojď. Ještě se rychle najím. Ty tě můžeš, nebo co tam děláš? To mám jít za tebou. Endermane, o, už si to vidíš, že ti to jde. 9 jsem ti vzal, pojď. No, vidím tě, vidím. No, do vody nechoď, ježiš, ty seš bůl. No, tak se tam... Je, to je magor. Naštví se, pojď po mně.
No, ale nelez do vody hlavně. Ještě jednu ránu možná, ale trefit ho. Tak už je pryč, už to zase vzdal. No, když se namočí do vody, tak to přeruší, myslím, to jeho naštvání nebo tak něco. Nebo někde zařval a leží tam perla a já to nevím. Je, hele, on mi to dal. Aha, výborné, on se teleportoval do jo, oného a dal mi tu Resonant Ender, rozstavěná v podstatě Ender perla. Ale asi ne celá, 125 ml bakitu je asi málo, nevím, netuším. Ale získává se to tak, že se taví endermeni, no, nebo enderperly. Tady mám jinak už nazbírané docela dost, 54 256, tak jo. Takže to nebudu protahovat, tolik tedy varianta pro získávání energie. Mějte se.